Dobrý den, dovolte mi, abych vám představil kvalitní koženou sedačku Toulouse. Jedná se o čistý design, čisté linie a absolutně čisté provedení kožené sedací soupravy. Vidíme hladký, jednoduchý opěrák, vidíme hladký, jednoduchý sedák a vidíme jednoduché členění toho sedáku. Z hlediska funkčnosti je sedací souprava doplněna praktickými autopodlavníky, které vám umožňují pohodlný sed se zpřímenou hlavou. Oblíbenost této sedací soupravy spočívá hlavně v tom, že má opravdu tyto čisté linie a jednoduchou područku. To znamená úzká, jednoduchá područka s pěkným polštářem pohodlným. Celá sedací souprava je velmi kompaktní, to znamená menší, má menší rozměry, vejde se do jakéhokoliv prostoru, ale samozřejmě nabízí široký typový plán prvku, tak, aby se z ní dal vyskládat jakýkoliv tvar a rozměr. Kvalitní konstrukce sedací soupravy není na první pohled patrná, ale každý z nás si to může vyzkoušet jednoduchým testem, kdy posedí a popruží a cítí, že se jedná o konstrukční prvek. No, pokud by ta sedačka nepružila, tak nemáme žádný konstrukční prvek, ale tady máme bukový rám z masivu, máme tam vynuté pružiny a podle přání každého z nás si můžete vybrat mezi tuhou studenou pěnou a měkkou studenou pěnou. To znamená, můžu si vybrat ze dvou tuhostí sedu. V neposlední řadě musíme obrátit pozornost na kvalitní přírodní hovězí kůže, ze kterých je sedací souprava vyrobena. V tomto směru si můžeme vybrat ze skutečně široké barevné škály přírodních hovězích kůží.